Normálně jdi tam a dej to pod to okno. Tak ahoj! Hej, to už máš, to neříkej, vole, ty tam hlavej. To už máš, ne? My tam jsou dva, ještě jeden. Já myslím, že i tam to je mrtvej. Hej, Dřevo, prostřílej tam ten okno. Ten je mrtvej. Já Už vím, jen ale ty. Dřevo. To si ty svině nečekal! Dřevo je mrtvej. Co? Dřevo je mrtvej. Ten si manuálem je mrtvý, jo? Dřevo je mrtvej, ne, s manuálem žije. Jak může být Dřevo mrtvej? Trefili ho z okna asi. Ty jsi mrtvej. Jo, já jsem mrtvý, já si celou dobu byli. Normálně tam vlítni střílej, má manuál. Káčko, ne? Ne, já jsem Nebo ho no. sebral. Má. Tam